Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Velice se omlouvám za pozdní zahájení dnešního vysílání. Bohužel jsme byli chvíli bez elektrického proudu, takže než se nám to podařilo všechno napojit a zprovoznit znovu, tak to chvilinku trvalo. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. Já se nyní spojím s Jirkou Froňkem a hned se pustíme do našeho dnešního vysílání. Tak Jirko, pěkný dobrý večer, slyšíme se. Hezký dobrý večer už, jo. Tak, Jirka byl samozřejmě se situací obeznámen, takže už je připravený. Jirko, díky moc. Ještě než začneme, tak já jenom připomenu našim posluchačům telefonní číslo do studie 608 065 958. Můžete posílat SMSky a po 20. hodině a 15. minutě můžete samozřejmě i do studia, tak jak jste zvyklí, volat. Tak, Jirko, dneska máme docela dost témat, takových obšírnějších, důležitých a závažných. Já bych začal prvním tématem, kterým je důchodová reforma. Ve Francii v posledních dnech demonstrovalo podle tedy mainstreamových zahraničních médií, protože ta česká můžeme zapomenout, demonstrovalo na 10 milionů lidí. Ta důchodová reforma samozřejmě jejím hlavním bodem je zvýšený věk pro odchod do důchodu, což se Francouzům nelíbí. Mně se zdá, nebo nejen mně se zdá, že v podstatě na tom západě se lidé proti těmto novodobým, řekněme, reformám, naprosto otočeným proti lidem, tak, že se jich začínají všímat a že proti ním se začínají hlasitě ozývat. Jen v České republice, jako kdyby ty lidi pořád spali a čekali na nějaký zázrak, nebo jako, že to je všecko v pohodě. Proč je tomu tak? No to bych taky rád věděl. Takhle, je pravda, že v podstatě ve středu oznámil Jurečka, že porostou důchody maximálně o polovinu. Asi, jo, což samozřejmě jakoby likviduje ten valorizační systém, který je tak nějakým způsobem jako naběhnut. A myslím si, že lidi ještě si jako úplně plně neuvědomují, co se s nima děje, jo, protože vem si, že tady máš prostě na jedné straně třeba 30 miliard výdajů na cizince určitý, který tady máme, že jo, nově. A samozřejmě stát jako není úplně bezednej, protože stát náš, teda v podání jako pětikoalice, tak v podstatě utrácí víc, než dokáže vydělat. Jo? A už i ten nárůst těch dluhů je prostě tak enormní, jo? Že oni si vlastně už dokonce uvědomili, že musí hrábnout jinam. Takže teď, aby, řekněme, nepoštvali většinu společnosti nebo aspoň té produktivní části proti sobě, tak šáhli na důchodce. Ale to je jenom jedna z mnoha etap. Jo, a to je potřeba si uvědomit, protože tady teda šáhnou na důchodce, dobrý, důchodci nějakým způsobem holce s tím popasujou, jo, protože jo, prostě je to tak, jo, ale co přijde potom? Pak šáhnou teda na OSVČ s tím, že teda představili už nějaký plán, že zdaní, nevím, asi o 60% jako na odvodech, jo, nebo nějaký takovýhle jakoby plán snad unikl, jo, kde chtějí vlastně na tyhle živnostníky šáhnout, jo. Pak vlastně teď se mluví o dani z nemovitosti, která je prej jako směšná. Já nevím, co je na tom směšného. Proč by lidi měli jakoby platit něco, co si už koupili a danit to, protože jakoby bydlení jako takový, tak negeneruje žádný zisk, žádný příjem, který by se měl danit. Takže tato v podstatě z mýho úhlu pohledu nespravedlivá daň se má jako zvedat. Jo? A kolikrát se bude zvedat? Jo? Když někdo je zvyklý třeba platit plácnu 5000 korun,
tak bude platit 20, 30 tisíc korun. Jo, každý řekne, no to je za rok, to je dobrý. No ale rok má jenom 12 měsíců a když si to každý rozpočítá, tak v podstatě tyhle ty rostoucí náklady, jo, a to se budeme bavit o bydlení, o daních, o pojistkách, o potravinách, o různých, nevím, tarifech, jo, prostě hromady služeb. A když každá v podstatě se znásobí, no tak na konci měsíce vždycky zjistíme, že ty výdaje jsou možná daleko větší než naše příjmy, které jsme schopni jako vygenerovat, jo. Takže tímhle stylem si myslím, že teď ta vláda jakoby jde a půjde. A půjde až prostě na krev. A jestli dneska se bavíme o důchodcích, tak nevím, jestli za několik x měsíců se nebudeme bavit globálně o všech. Jo, protože pokud my dneska tohleto nějakým způsobem nebudeme na to reagovat, tak jim dáme akorát volný průchod k tomu, aby vylikvidovali všechny důchodce, myslím samozřejmě ekonomicky. Jo, a ještě k tomu jakoby jedna taková krátká zprávička, tak on se proti tomuhle i vyjádřil šéf odboru Středu, jo, ano, ano. Který mimochodem teda, tak v podstatě podpořil další kandidátku, že jo, pětikolky Nerudovou. Jo? Tak já tomu nerozumím. Tak on jakoby podpoří někoho a pak jakoby v zápětí se diví tomu, co oni dělají. Teď to bylo naprosto jasný. A teď vzhledem tomu, že si prezidentem upevnili v podstatě vládu nad celým státem, no tak jako teď jako budou se chytat za hlavu, jako co se to stalo, když my obyčejní lidé jsme to věděli? No, já jenom řeknu svoji zkušenost z Německa, kterou jsem nabyl v roce 2011, protože dnes je naprosto zásadní to, co já jsem tenkrát v podstatě v tom Německu zaregistroval. Já jsem v Německu v roce 2011 si dělal školení na OSVČ a to školení probíhalo formou seminářů, které vedl nějaký vysoce postavený poradce pojišťoven. A ten už nám tehdy, v tom roce 2011, řekl, vy, co jste dnešní třicátníci, tak zapomeňte na důchody. Vy už důchody dostávat nebudete. Ty budou naprosto zrušený, protože státy na ně nebudou mít peníze. Vy budete dostávat, pokud nebudete mít jiný příjem, tak pouze životní minimum. Takže v podstatě se to naplňuje. A další věc, kterou k těm důchodům chci říct. Já jsem tady měl zprávu, která unikla právě taky z Německa. V podstatě ta zpráva byla o tom, že Německo má obrovský dluh díky covidové politice. Nejenom Německo, mají to asi všechny státy v Evropské unii. U nás ten dluh je způsobený spíše tou takzvanou podporou Ukrajině a dalších věcí. Nicméně to řešení nabízí Evropská unie jako jediný. A to právě vyvlastnit občany. Tady probíhá v dnešní době masakrální, naprosto neuvěřitelný, obrovský postupný vyvlastňování občanů. Ať už je to formou zvyšování úrokových sazeb, ať už je to formou právě toho oddálení věku odchodu do důchodu, v našem případě v České republice tedy i to, že se ty důchody nebudou zvyšovat. Dále to jsou zvýšený nebo vysoký daně z nemovitostí, což nás v budoucnu čeká. V Německu tam už je to jasný, že se budou zvyšovat. Zavedení dalších daní, například zisky z burzy, tak se budou, to se týká teda spíš těch bohatších, jo, tady je potřeba, a to říkám zcela otevřeně, aby i už konečně na ty bohatší vrstvy lidí došlo, protože právě ty zisky z burzy, tak se budou taktéž nově, nebo mají se nově právě danit jako daň z příjmu, což je daň naprosto
nadúměrná tomu, tak jak ten systém funguje v tomto případě nyní a tak dále a tak dále. Je toho spousta a moje otázka právě na tebe byla v tom smyslu, proč v západní Evropě se lidé bouří, protože opravdu začínají, a já jsem to tady říkal už 2 roky, to tady mluvíme, že jakmile Němcům, ale oni to nejsou jen Němci, prostě v západní Evropě, jak těm lidem šáhneš na peníze, tak je máš v ulicích a začíná se to dít a začíná se to dít ve velkém. Proč se to neděje v té takzvané střední a východní Evropě? Proč ty lidi tady neustále tomu systému, tomu režimu důvěřují? To je to, co já nechápu. No, já si myslím, že spousta lidí u nás, nebo vůbec jako ten východ, střední Evropa, to je jedno, jak to pojmenuješ, tak v podstatě ty lidi jsou převážně skromní, jo, a dokážou v podstatě vyžít i z minima, jo, a nemají prostě ten naběhlej životní cyklus, tak jako v některých těch západních zemích. Jo. Oni jsou zvyklí, samozřejmě, že do práce chodí v 10, potom co si dají někde kafe, pak jdou do restaurace, že jo, na oběd, pak jdou, já nevím, trénovat, běhat, já nevím, do posiloven, do kina, do divadla, jo, zapnou si večer nějaký třeba film a jdou spát, jo, a myslím si, že tohle to jako není úplně realita většiny lidí, který tady žijou, jo, a pracují. Myslím si, že spíš jsou jakoby v tomhle životním stylu skromnější a to si myslím, že jakoby asi, nevím, no, někdo by řekl, že je ještě kde brát, jo. Jo, aby to teda nevyznělo blbě. Jo. Já jako neříkám, že je dobře, že lidi jsou na tom špatně a hůř. Samozřejmě, že je to jako naopak. Jo. Je potřeba s tím něco dělat a určitě tohleto okrádání lidí zastavit. Jo. Aby lidi v podstatě neměli žádný kulturní vyžití, žádný jako život a chodili jenom z práce do práce, tak to je v podstatě jakoby promarněný život. Jo. A to je potřeba si uvědomit, že tomuhle my musíme čelit. A jak si nakous na začátku ještě něco dořeknu. Určitě. Když si vezmeš scénář s energiemi, jo, spousta lidí prostě má vysoký zálohy, jejich příjem v podstatě nepokrýval zálohy. A co řekl systém? Jo, systém řekl, když teda na to nemáte peníze, tak si jděte zažádat o nějaký dávky nebo podporu nebo tohleto. A tohle je přesně scénář těch důchodů. Pakliže ty důchody zastaví jejich valorizaci, jo, nebude se zvedat, nebude se vyrovnávat inflaci a tak dále, a ty důchody budou ztrácet svoji hodnotu v uvozovkách, a lidé nebudou mít na to, aby pokryli základní životní náklady, tak taková nějaká vláda, že jo, vyleze a řekne, no tak, jestli nemáte peníze, no tak to jako bohužel nás nezajímá, běžte si požádat o nějaký dávky. A samozřejmě, že většina lidí prostě má odpor k tomu jít žádat o nějaký dávky, jak nějaký žebrák. Jo? Tady prostě lidé celý život pracovali, a prostě ten jejich důchod, který si sami státu v podstatě jako předpláceli, tak neodpovídá realitě. Jo? A to je samozřejmě cesta k tomu, že ty lidé budou stále chudší. Prostě někteří holci, jo, sáhnou na dno, někteří si sáhnou určitě i na život, ale prostě dokud my se opravdu tomuhle nezepřeme a nepostavíme, tak se nic nezmění. Jo, vláda má prostě zelenou a dělá si, co chce. Všichni to vidíme a jo, prostě je to tak. Mm-hmm. No, mě jenom zaráží ta důvěra v tuhletu vládu, protože ty volby to 2x po sobě ukázaly jasně. Většina pro pětikolku, většina pro generála Pavla. Je to pro mě něco nepochopitelného, ale bohužel je to tak. Snad ten budoucí vývoj
snad ten budoucí vývoj, ty lidi, jak se říká, probudí. Mimochodem, pan Reichl dělá někdy začátkem března, myslím, že 11. demonstraci proti drahotě, tak uvidíme. Já se s vámi podělím teď ještě o jeden zásadní zážitek, který mám ze včerejška, protože já si to nemůžu odpustit. Já jsem byl v německém Lidlu na nákupu a když jsem tam viděl ty ceny, tak mě málem odvezli. A to doslova a do písmene. Vejce levnější než v České republice. Cukr levnější, sice jen o pár korun, ale levnější než v České republice. Drogérie, co se týče pracích prášků, tak 5,6 kilo pracího prášku kvalitního 220 korun. Co se týče šamponů a různých takových těch shower gelů a podobně za 15 korun. Prostě něco neuvěřitelného. Nebudu se tajit tím, že jsem si udělal opravdu pořádný nákup. Já nechápu, já opravdu nechápu, když já napíšu nebo řeknu veřejně, že v Německu jsou ty potraviny a vlastně ty produkty denní potřeby levnější nebo stejně drahé jako v České republice, že se tam spousta lidí tomu vysmívá, oni to nekomentují, oni se tomu vysmívají a mají z toho strašnou srandu. Za prvé, my jsme ekonomicky a ekonomicky na tom jinak než to Německo. Tady by měly ty ceny být radikálně nižší. Radikálně. Vzhledem k příjmům. My jsme tady ty potraviny, a teď se na mě nikdo nezlobte, ale to, co se prodává tady za jedy, to je něco neuvěřitelného. Takový uzeniny, já když tady třeba jdu do českého obchodu, do supermarketu a koupím si šunkovej salám, tak ho třetí den můžu vyhodit, protože to je tak oslizlý, oplzlý, odporný, že se to už nedá ani žrát. A je to dražší než v tom Německu. Já nechápu, proč ty lidi si to nechávají líbit. A to je problém, který se s námi táhne už řadu let. Lidi žijící a pracující v České republice mají absolutní nárok na to, aby měli kvalitní potraviny za mnohem nižší ceny, než je mají ti Němci. Protože to je spravedlnost. Není to nic jiného. Já nevidím důvod, proč si tady mají kupovat lidi prací prášek, ve kterým je 3,5 kila za 750 korun, když ho v Německu mají za 200. Já to nechápu. Já tohle nechápu. A nechápu, proč ty lidi pořád držej pusy. Proč? Kvalita a ta cena je něco naprosto diametrálně rozdílného. Samozřejmě jsou určitý věci a produkty, které jsou tady, řekněme, levnější a tak dále, ale když to vezmu souhrně, já jsem byl v šoku. Já vám říkám, já jsem byl v absolutním šoku to, co tady v té České republice se děje. Takže já jezdím. Já prostě jsem rád, že mám tu možnost, a to říkám zcela otevřeně, nakupovat v německých obchodech. Protože to, co se děje v České republice, to je pro mě osobně za hranou. A nejen, že to je za hranou, mě to uráží. Mě uráží kupovat ten předražený odpad, který sem jde zejména z Německa, ještě dráž za něj platit, než za něj platí Němci. A Němci za takovýhle odpad by neplatili ani korunu. Ty by ty řetězce nechali rovnou zkrachovat. Ty by to vůbec nekupovali. Takže bohužel česká mentalita je v tomhle tom hodně dozadu. A já si myslím, že to, co chybí českým lidem
Tak máš pravdu, Jirko, že lidi tady jsou hodně skromní. Spousta lidí je tady hodně skromných, ale ona je hodně skromných i v těch nárocích. A spousta lidí ještě od pádu komunismu nedokáže v podstatě vyhodnotit tu svoji vlastní cenu. Jo? Abyste to pochopili, vy prostě máte nárok a máte právo na stejné věci, jako mají ti Němci, a to za takovou cenu, která je přímo úměrná vašim příjmům. To je vaše právo, to je váš nárok a neměl by se za to nikdo stydět. Toto požadovat od vlády, zejména od vlády. Takže to je to, co země muselo jít ven, prostě muselo, protože když to člověk vidí na vlastní oči, to se nedá vydržet. To se nedá vydržet, jo. A já vyzývám všechny lidi, aby se proti tomuhle tomu začali silně a důrazně stavět. Tak, takže to je k tomuhle tomu tématu. Já se budu těšit na vaše reakce, vážení posluchači, samozřejmě dneska. A Jirko, máš ještě něco k těm důchodům? No, spíš těm supermarketům. Vem si, že prostě vláda, nevím, která, to je úplně jedno, kdy sem vstoupili ty supermarkety, tak v podstatě nastavila nějaký jakoby pravidla, nějaký podmínky těm společnostem, jo, a oni prostě toho jenom využili. Vem si, že jejich marže, jo, tak je procentuální. To znamená, pakliže se zdražuje jídlo, oni víc vydělávají. Jo? Čím dráž nakupujou, tím dráž prodávají a tím větší tvoří zisk. Jo? Proto dneska, když někdo do nějakého nejmenovaného obchodu jde pracovat, tak má větší mzdu pomalu než, já nevím, nechci nikoho jako urazit, ale prostě jo, než nějaký živnostník nebo něco. Jo? Prostě, jo, ta mzda je prostě velká. A na druhou stranu je potřeba si taky říct, že ty supermarkety tak jsou všechno zahraniční pijavice. Tady u nás prostě živící se na našich lidech. Proto ten rozdíl v těch cenách potravin je zřejmý, protože my v podstatě tím, že tady nakupujeme, tak asi pravděpodobně i dotujeme cenu toho zboží na západě, tak, aby ty supermarkety mohly fungovat a vytvářet zisk. Jo? Takže nejenom, že my tady jsme kupující toho odpadu, o kterém jsi mluvil, což je samozřejmě pravda, to nerozporuje nikdo, a na druhou stranu těma cenama a těma maržema, tak tyhle ty pijavice udržujeme na nějakých rekordních příjmech. Jo? A takovej ještě jako třešnička na dortu, tak v podstatě na rozdíl od některých jiných společností, co se týká průmyslu, tak třeba tenhle ten obchodní průmysl, co se týká potravinářství, který vydělává na inflaci, na zvedání cen potravin, tak nepodléhá váleční dani, stejně tak jako ten zbrojní, o kterém jsme hovořili. Jo, ale ekonomicky, teda elektro, třeba ČES a tak dále, tak ty zdaněný jsou. Jo, banky taky jsou zdaněný, ale supermarkety, bohužel, nebo nevím, jestli bohužel, bohudík, nevím, protože oni by si stejně tu válečnou daň zase vybrali na nás jako na zákaznicích, takže by možná ta inflace u těch potravin letěla ještě daleko víc, než dneska je. Dobře. Přejdeme k dalšímu tématu, který je taky důležitý, zejména do budoucna, a mě teda rajcuje naprosto neuvěřitelně, samozřejmě v negativním slova smyslu. Evropský parlament rozhodl v úterý o vyřazení spalovacích motorů pro osobní automobily, a to od roku 2035. Nové specifikace CO2, podle kterých se od roku 2035 nesmí prodávat žádná nová auta, tedy se spalovacím motorem.
Já tady musím trošičku být pozitivní, protože drtivá většina europoslanců z České republiky hlasovala proti tomuto návrhu. Pouze dva byli pro, a tuším, že to byli Piráti. Nicméně drtivá většina byla proti. Dva se nedostavili, europoslanec Zdechovský a europoslankyně Charanzová, což samozřejmě europoslanec Zdechovský byl nemocnej, nebo je nemocnej, takže ten tam být nemohl. Co se týče Ditušky Charanzový, která je v té liberální odporné frakci nejhorší vůbec, co v europarlamentu je, proč ta se nezúčastnila, nevíme, ale možná dobře, že tam nebyla, protože by zřejmě hlasovala pro. No a samozřejmě to bylo uzákoněné pod rouškou takzvaného boje proti klimatickým změnám a od roku 2040 by se měly prodávat, teď se dostaneme k autobusům a nákladním vozidlům, pouze taková vozidla, která mají velmi nízké zbytkové emise CO2. A ty musí být o 90% nižší než v roce 2019. Parlament Evropské unie potom formálně rozhodl, že nová auta musí být od roku 2035 klimaticky neutrální, což je považováno za konec klasického spalovacího motoru. Komise, členské státy a parlament se na tom již samozřejmě dohodli předem. My jsme o tom několikrát informovali, že to rozhodnutí padne. No a cílem je, aby samozřejmě Evropská unie byla pěkně podle agendy udržitelného rozvoje a podle programu Fit for 55 do roku 2050 absolutně klimaticky neutrální. Jirko, mně tady chybí jedna zásadní a důležitá informace, která z toho vyplývá, protože ta se záměrně nezmiňuje. Samozřejmě i v roce 2035 budou po silnicích jezdit spousta aut na spalovací motory. Tohle se týká, tenhle ten zákaz se týká zatím jen výroby, nikoli v provozu. Co se stane, jo, z logiky věci, co se stane, když tohle vstoupí v platnost, nebo i do doby, než to vstoupí v platnost, protože samozřejmě tohle to rozhodnutí je pobídka automobilkám, aby přestali už teď, nebo snižovat, přestali vyrábět auta se spalovacími motory a aby přešli tedy na ta auta elektrická plus na auta, která jsou poháněna takzvaným e-palivy, ekologickými palivy. Takhle, samozřejmě tohle to zničí automobilový průmysl. Jo, to jako bez debat. Co se týká toho, že se přestane vyrábět, dobře, oni nechají ty auta dojezdit, jo, ale bez náhradních dílů, bez nových aut, tak v podstatě by měly vymizet, jo, benzínový a dieselový auta. Nevím, za jak dlouho tohle to nastane celkově, to těžko říct, jo, samozřejmě, že asi u těch bohatších lidí, tak prostě ty auta furt budou existovat. Jo? Oni potřebují akorát auta sebrat v podstatě nižší a střední třídě. Jo? Ty vysoký, ty auta klidně rádi nechají. Po případě místo aut budou holt lítat tryskáčema a bude to mít daleko víc plodin než celé město. Ale budiš, jo? Takhle to prostě vymysleli chytře a takhle to taky asi i bude. Problém, co je, tak automobilky teď budou potřebovat obrovský prachy na to, aby změnili vlastně koncept těch fabrik, s tím, že věřím tomu, že už se nebude počítat úplně moc s lidma, jo, na tuhle tu práci, protože když už budou stavět nový fabriky, tak aby nevytěžovali to životní prostředí teda tolik, jak se tím zaštiťujou, tak si myslím, že to budou nějaký prostě automatický linky. A u pana doktora Reichla ten to nějakým způsobem komentoval tím, že tam hodil obrázek nějakého cvoka, co se k tomuhle tématu vyjadřuje, že v podstatě pro lidi se nic nemění. Jo, že auto je furt stejný a že prostě je jedno, jestli tankuje nebo
nebo je tam baterie. No samozřejmě, že to tak není, protože ta spotřeba té energie je prostě obrovská. Nejenom na vstupu u výroby tohodle auta, ale i pak na tom běžném provozu. Jedna věc prostě za všechny, která je minimálně neetická, a na to tyhle ty euro dobroserové, nebo jo, budeme jim tak říkat, řekněme, eurohujeři, si neuvědomují jednu takovou podstatnou věc. Třeba obrovský důležitý prvek pro výrobu v elektromobilitě a vůbec v bateriích, tak je kobalt. Jo? A tenhle ten kobalt samozřejmě je těžký kov, jo, pracuje se s arzenem, tak aby se vydělil a tak dále, jo, prostě je to ekologicky prostě náročný a hlavně jakoby strašně bezohledný životnímu prostředí, jo, a oni teda chtějí zachraňovat teda planetu, ale na druhou stranu je potřeba si říct, že 72% světového kobaltu tak pochází z Konga. Ano. Jo, kde to tam v podstatě vytěžujou nejenom děti, ale i dospělí. A na úrovni jako otroků. Jo, oni samozřejmě nemůžeme si dělat iluzi, jakým způsobem to funguje v Kongu někde v dolu. Jo, ale prostě to, co si neumíme představit, tak to tam prostě je. Jo. A já nechápu, jakým způsobem teda se rozhodli zachránit planetu tím, že budou v nelidských podmínkách těžit ty suroviny. Nehledě na to, že teda zase trošku odbočím k té oběhové ekonomice, kdy budou prostě likvidovat odpady někde právě v Africe nebo v Ázii, kde to životní prostředí budou v podstatě likvidovat, jo. A jo, kvůli těm různým kovům a tak dále, protože to budou potřebovat na to. To jako není neomezený množství, jo. Jestli si někdo myslí, že ty zdroje jsou neomezený, tak je prostě blázen. Prostě to tak není. Jo, a samozřejmě tahle ta ekologie, tak jde úplně, ale úplně do, no, tak, jo, do nějaký, řekněme, propasti. Jo, a tak. Na tom, na té změně prostě, jestli benzín, diesel, elektro, tak prostě ekologickýho vůbec nic není. Jo, ty benefity jsou daleko, daleko menší než ty rizika a v podstatě ten ekologický efekt, jo. Tak to, že ty elektroauta jsou silně neekologický, to víme, protože jenom ta těžba toho lithia a toho všeho tak neuvěřitelně likviduje životní prostředí, to je prostě bez diskuze. Plus teda ta otrocká práce dětí v Africe, tam je to jasný. Já jsem viděl x videí, jak ty děti holejma rukama se tam prostě hrabou v těch norách a je to něco, něco hroznýho. Plus, ale my jsme měli před rokem necelým jednu zprávu, která jasně říkala, že odhad na zásoby, celosvětové zásoby lithia pro osobní automobily je maximálně na 25 milionů vozidel. A jen pro srovnání, v Německu jezdí přes 70 milionů vozidel. Přes 70 milionů. Jenom v Německu. Takže tady ne, že budou ty elektroauta jenom pro bohatý. Oni ani ti bohatí si je nebudou moc dovolit. Ty auta budou jenom pro vyvolený. Jo, takže na to pozor. Tady jdeme ještě o stupnici výše. Samozřejmě Němci dlouhodobě plánují to, že na Ukrajině zejména rozjedou velkou výrobu vodíku, že se začnou vyrábět auta na vodík. Já o tom silně pochybuji, že jim tenhle ten plán vyjde, protože to s tou energetikou to vypadá opravdu ne zrovna dvakrát šťastně. Mimochodem, vážení posluchači, jenom abyste věděli, tak letošní zimu zachránili energetiku v Německu ty silně ekologické uhelné elektrárny.
uhelné elektrárny, které byly dlouhodobě odstavené a byly právě udržovány pouze pro případ nouze. Tak všechny jsou v provozu a všechny jedou, protože bez nich by Německo prostě tu energetiku neutáhlo. Takže to je další takovej ekologický postup těchto zelených soudruhů. Ale na co já jsem chtěl narazit, samozřejmě, a to by si měl uvědomit každý, že jakmile dostanou automobilky pobídky k tomu, aby vyráběly auta na ty takzvaně ekologický pohon, tak k čemu dojde? Dojde k tomu, že se začnou rušit benzínové stanice. Dojde k tomu, že se sníží počet rafinerií. Dojde k tomu, že vylítnou neuvěřitelně ceny benzínu a dieslu a pravděpodobně i ropy teda. Takže, a to člověk nemusí být ekonom, aby mu tohleto došlo. Takže i ti, kteří budou mít stále ta auta na benzín a naftu, tak je budou moct tak akorát dát do šrotu, protože si nebudou moct dovolit finančně jejich provoz. Takže to jenom k tomu doplnění. To je přesně to, co zase opět v tom nařízení chybí. Samozřejmě, že německé svazy to tam velice silně kritizovaly právě ty doprovodné opatření týkající se toho přechodu, protože tam je spousta otázek nezodpovězených a pokud zůstanou nezodpovězené, tak prostě to dojde tak daleko, že skutečně tady většina lidí najednou zjistí, že je bez auta a auto už v životě mít nebude. Že se bude muset pohybovat po svých anebo pomocí, řekněme, té hromadné dopravy. Jo. Ale ty se směješ, ale já už jsem slyšel lidi, že oni opravdu počítají s tím, že si koupí koně. Jenomže kuň vydává moc velký emise, ten taky prdí, že ho stejně jako kráva, takže to Evropská unie taky nepovolí. Takže to je opravdu velice zásadní rozhodnutí. Spousta lidí taky říká, no uvidíme, co se ještě stane do té doby, může se ledaco změnit a tak dále. Pokud zůstanou... Jako, co se stane? Vem si, že co se stane jako první, jako základní věc, takže se zvedne poptávka po elektřině. Ano. Přece. To se stane. Jo, a když jsme se bavili o tom, jak poptávka dokáže zvednout cenu, no tak nejsme daleko od pravdy. Jo, jestli dobře, jestli někdo teď platí 6 korun za kilowattu a chce platit 15 jenom kvůli tomu, aby mohl jezdit elektroautem, OK, není problém. Jo, ale pak v podstatě zjistí, že za to elektroauto zaplatí mnohonásobně víc než za to obyčejný. Jo. Protože pokud já vyhodím benzín, nebo respektive vyhodím ropu, jo, která prostě se prodává v obrovském množství, no a nahradím to elektřinou, který je nedostatek, no tak logicky samozřejmě to zvedne cenu, teď to přece ví každej, že jo. Je to tak, jenom ještě takovou zajímavost, v prosinci skončily dotace německé na elektromobily a v prosinci byl naprosto rekordní počet prodeje těch elektroaut a v lednu to kleslo jenom na 13%. Takže oni ty auta, v podstatě ty elektroauta se prodávaly v Německu jenom díky tomu příspěvku vlastně státu. Jinak by o ně zas až takovej enormní zájem nebyl. Příspěvky skončily, takže uvidíme, jaký bude další zájem o ty auta, ale spadnout na 13% je docela masakr. Jirko? On je taky masakr, že v podstatě z českých hranic nedojedeš do Berlína, že ho budeš muset někde po cestě jednou si dobíjet. To znamená, jakoby si připálit k tomu ještě 2 hodiny čekání někde u nějaký nabíječky, jo, jestli vůbec.
Jo. Což je naprosto prostě šílený. A ta elektřina z obnovitelných zdrojů, kterou oni se v podstatě zaštiťují, že do té doby vyřeší jakoby tu elektřinu z obnovitelných zdrojů, no ta je prostě ekonomicky absolutně nezajímavá. Ta výroba této elektřiny je tak drahá, že to vůbec nedává smysl. Jo? Proto oni spustí ty uhelné elektrárny. Jo, ale je to úplně to stejné pokrytectví, jako ta parta debilů za záchranu planety, jak se lepí na ty asfalty, jo, jak brání tím lidem jet do práce ráno, jo, kdy tato parta se pak sebere a nějakým letadlem letí prostě na Bali. Jo, to je úplný vrchol prostě pokrytectví. Jo. Kterým my žijeme. Akorát, že všichni si jako nalhávají, že to je pro dobro planety. Jo, ale není to vůbec pravda. Je to přesně tak, jak ty, Jirko, říkáš, protože samozřejmě celá ta jejich zelená politika je enormně škodlivá. Já jenom připomenu, že jenom ty přístavy, nebo ne přístavy, ale ty mobilní LNG terminály, který Němci teďkon, tuším, tam staví někde, a to je jedno, kdo to je, jestli jsou to Němci nebo kdo, to je fuk, zkrátka, jo, Němci. Tak oni už jeden mají a jeden ještě staví. A ten, co staví, tak si představ, že museli zlikvidovat veškerý život u toho pobřeží, korály, prostě všechno, co tam bylo živý, tak museli zlikvidovat, aby jim to nenarušovalo ty konstrukce. Jo? No samozřejmě to se ekologové hodně rozčílili, hodně to kritizovali, ale jako nezmohli vůbec nic, jo. Takže prostě v zájmu dobra napácháme takový škody, který doteďka nenapáchal nikdo před náma, ale hlavně, že je to v zájmu toho dobra, jo. To je prostě šílená politika. Vážení a milí posluchači, ještě jednu takovou velice zajímavou věc, aby jsme nebyli neustále frustrovaní z neúspěchů, tak já vám něco povím k volbám, které teď proběhly v Berlíně. Jestli si pamatujete, tak v Berlíně, když byly volby do berlínského senátu minulý rok, tak tam došlo k obrovským, řekněme, chybám. Tam byly proměněné lístky v těch volebních okrscích, byl tam šílený chaos, volili tam 16-letý děti, který vůbec neměli vlastně nárok na to jít k těm volbám, takže ty volby nakonec soud rozhodl, že se musí zopakovat. A ty volby byly teďkon o víkendu s tím, že v Berlíně byla koalice sociální demokrati, zelení a FDP, svobodní demokraté. A tyhle ty tři strany v podstatě utrpěli výraznou, ale výraznou porážku. A to se bavíme o radikálně levicovým Berlíně. A volby tam vyhrála CDU-CSU, Křesťansko-demokratická unie, která v podstatě, kterou vedla kdysi Merklová, teď ji vede Merz. A představte si, že koalice vládní, protože Berlín není jenom hlavní město, je to i spolková země, stejně tak jako třeba Hamburg, tak oni i přes ten propad tak se nechtějí vzdát těch koryt a vypadá to tam tak, že protože FDP, svobodní demokraté, vypadli, a 12% dostali Linke, to je něco jako naše KSČM, tak
tak oni spolu utvoří znovu koalici, jenom aby se ta CDU s 28% prostě nedostala k moci. A samozřejmě probíhá tam vyjednávání, nicméně to vypadá tak, že ač CDU drtivě vyhrála, protože CDU měla 28%, nebo přes 28%, zelení měli 18%, sociální demokrati měli 18% a linke měli 12%. A oni nechtějí tu vítěznou stranu pustit k moci. Je to v podstatě podobná komedie, která se odehrála tady u nás s pětikolkou. Ono se to odehrává, jak vidíte všude. A tak Giffajová, která je teďkon vlastně tam starostkou Berlína, což je nejvyšší funkce, tak ta do televize prohlásila, že ona má morální nárok na to zůstat v čele Berlína, protože přeci sociální demokraté skončili na druhém místě. A ona nebude jednat s nikým, kdo jí tohleto neumožní. Je to prostě něco neuvěřitelného a vidíte, že i když dáte svůj hlas straně politický, v podstatě a ta strana vyhraje, a to drtivě, tak to ještě vůbec neznamená, že ta strana v podstatě bude vládnout. No, tak to jenom k těm volbám, tedy v Berlíně. Jinak AfD se dostalo taky, to jde do opozice, protože s AfD nikdo nechce mít nic společného, ani to CDU by s nimi nešlo. Nicméně, konzervativci. Tak. Nicméně AfD posílilo. A je tady ještě jeden velice zajímavý, co mi kousnul Jo, dobrý, mně se to tady trošku kouslo teďkon. Já doufám, že tu zase nemám nějaký útoky. No, Jirko, my se slyšíme? Jo. Jo, určitě. Tak vážení a milí posluchači, je to neuvěřitelný, ale mě tady normálně se odpojoval jeden stream za druhým. Jeden stream za druhým. Tak, dobrý, už nám to tady zase naskočilo, takže je vidět, že asi tady máme zase nějaký útok. Nic, pokračujeme dál. Že to AfD posílilo v Berlíně a zajímavý je, že v tom západním Berlíně AfD volilo opravdu minimum lidí, kdežto v tom východním bývalým Berlíně, tak tam mělo v podstatě obrovskou podporu a bylo jednou mezi nejvolenějších stran, protože východní Němci už pochopili, že ani to CDU v podstatě není to, co bývalo. A oni chtějí zpátky v podstatě tu klasickou konzervativní stranu. Na západě to nepochopí a nepochopili, protože ti tu minulost nezažili. Takže to je jenom takový postřeh k berlínským volbám teďkon, co proběhly. A protože jsme začali vysílat později, tak ještě si nedáme přestávku, protože tu máme ještě jedno téma, které jsem chtěl zmínit, je to taková zajímavost. Šéf NATO Stoltenberg, tak ten měl 13. února tiskovou konferenci a prohlásil tam velice zajímavé věci. Poslouchejte dobře. Podle generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga začala ukrajinská válka již v roce 2014 a nikoliv v únoru 2022. Od té doby NATO totiž investovalo obrovské částky do zbrojení a dlouhodobé smlouvy se zbrojním průmyslem mají zajistit neustálý přísun zbraní a střeliva na Ukrajinu. No a 13. února v sídle NATO na tiskové konferenci představil generální tajemník Jens Stoltenberg nejnovější vývoj, tedy ukrajinské války, a odpovídal novinářům na otázky, tedy novinářům z těch hlavních tiskových agentur. A
Stoltenberg v jednom segmentu, já vám to potom přeložím a nazdílím, protože to lítá i po Twitteru, Mimoděk vyvrátil široce rozšířený názor a tento názor šíří samozřejmě jak generál Pavel, tak i Fialova vláda celá. A to ten názor, že válka na Ukrajině začala teprve v únoru 2022. A na otázku reportéra AP, do jaké míry válka na Ukrajině změnila západní vojenskou alianci, Stoltenberg odpověděl, že to NATO nezmění. To jen ukázalo důležitost NATO. Jak důležité bylo, že od roku 2014 NATO podniklo největší posílení své kolektivní obrany za celou generaci. Protože válka nezačala v únoru loňského roku, začala v roce 2014. Od té doby NATO neustále zvyšuje svou přítomnost na východním křídle NATO, tedy ve východní Evropě, a rozmisťuje nové operační síly v pobaltských státech a Polsku proti možnému ruskému útoku. No a co je zajímavé, tak samozřejmě, že tohleto prohlášení je naprostou senzací. Právě proto, protože vyšlo z úst Stoltenberga. A samozřejmě, že se velmi často předstírá, že ukrajinská válka začala teprve tehdy, když ruské jednotky v roce 2002 napadly Ukrajinu. Ve skutečnosti však invazi předcházela dlouhá fáze nepřátelství na východní Ukrajině a bezprecedentní nahromadění ukrajinských ozbrojených sil ze strany Západu. Ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou odstartovalo samozřejmě ty události na Majdanu. Dále je tady velice zajímavé to, co prováděla Merklová a Macron. Dobře poslouchejte. Když samozřejmě, že probíhaly roky války na východě Ukrajiny, bavíme se tedy od toho roku 2014, během kterých proruští separatisté a ukrajinské síly sváděly tedy normální ozbrojené boje, a to po dobu 8 let. Pod vedením, a teď dobře poslouchejte, pod vedením Francie a Německa byla nakonec uzavřena dohoda Minsk 2, která měla krveprolití ukončit. Bylo dohodnuto, že ukrajinská vláda poskytne ruskojazyčné menšině v Donbasu do konce roku 2015 větší autonomní změnou ústavy a udělením menšinových práv, která jsou normou v Evropské unii. Dohoda však byla ze strany Ukrajiny opakovaně porušována a příměří na sebe nenechalo dlouho čekat. Ukrajinská armáda opakovaně brala regiony na Donbasu pod dělostřeleckou palbou a tím přijala smrt tisíce civilistů, většinou Ukrajinců ruského původu. Německo a Francie již 7 let neudělali nic pro implementaci rezoluce. Pro německá média se vyjádřil i generál ve výslužbě Harald Kujat, který to vystihl následovně. Dnes víme, proč Německo a Francie mlčeli. Paní Merklová nedávno prohlásila a pan Holland to potvrdil, že tuto dohodu zprostředkovali, aby získali Ukrajině čas, který využila k modernizaci ukrajinských ozbrojených sil. V období před začátkem války Ukrajina obdržela masivní dodávky zbraňových systémů ze Spojených států, její vojáci na nich byli cvičeni a účastnili se řady manévrů se silami NATO. Konec citátu. A tady máte odpověď na ty spekulace, pokud to tak pojmenuji, týkající se
dodávkám zbraní Ukrajině ještě před konfliktem i z České republiky. Takže tohle to byl příspěvek k tiskové konferenci Jense Stoltenberga, generálního tajemníka NATO, teďkon ze 4 dny starý, vlastně ze 13. února. Tak Jirko, klidně to můžeš okomentovat, protože mě tenhle ten článek a v podstatě ta tisková konference úplně vyrazily dech. Tak Jirka nám tady asi vypadl. Tak, vážení a milí posluchači, on nejenom, že vypadl Jirka, ale on vypadl, si představte, úplně celý Skype. Tak, tohleto se mi ještě nestalo, tak chviličku vydržte, já Jirkovi zavolám zpátky. Tak, a nebo víte co, vážení a milí posluchači, dáme si teď malou přestávku. Já si myslím, že pro první hodinu vysílání to stačilo. Já si myslím, že si dáme tak 5 minut a za 5 minutek se vrátíme zpátky. Já se mezi tím spojím zpátky s Jirkou. Takže ještě jednou pěkný a příjemný poslech a jak říkám, za 5 minut jsem zpátky společně s Jirkou Froňkem. Tak, vážení a milí posluchači, jak jsem slíbil, tak jsem po chvilce zpátky, protože ze začátku jste měli, nebo jste neměli začátek pořad vysílání, protože jsme začali později, tak jsme zkrátili přestávku. Já se teď znovu spojím s Jirkou Froňkem, kde mi úplně vypadl Skype, a to ne, že vypadl, on se úplně odinstaloval z počítače, vůbec jsem to nepochopil, co se to dneska tady technicky děje, ale my to všecko zvládneme, takže volám Jirku. Tak, Jirko, halo, slyšíme se? Jo, už se slyšíme. Tak je to výborný. Ono už se to začíná stávat zvykem, že já ti vždycky volám, nebo my si vždycky spojíme až v průběhu vysílání. Je to nestandardní, ale tak já myslím, že nám to posluchači odpustí. Tak, Jirko, já připomenu našim posluchačům telefonní číslo do studia 608 065 958. Vážení a milí posluchači, telefon je připravený jak pro vaše SMS-kové dotazy, které už některé přišly, tak i pro vaše telefonáty, ale než se k ním dostanem, tak já poprosím Jirku ještě o jeho komentář k tomu poslednímu příspěvku. Jirko, co říkáš na to, že Jens Stoltenberg 13. prohlásil, že válka na Ukrajině začala v roce 2014 Majdanem? Tak já teda, co jsem se nedobrovolně stal posluchačem, tak jsem to tak nějak poslouchal. A jako je to zcela evidentní a už to pomalu jako vylejzá na povrch, že teď už se jako nepopírá to, že mezi Ruskem a Ukrajinou prostě ten spor je trošku dlouhodobějšího charakteru. Jo? Mm-hmm. Je potřeba si taky připomenout, že prostě Ukrajinci v podstatě nějakým způsobem šikanovali Ukrajince, jo, sami ten východ v podstatě terorizovali doslova a do písmene, i když nejsou třeba o tom úplně jakoby přesvědčivý důkazy, jo, nebo nejsou tak jako zřejmý, ale opravdu k tomu docházelo. Stejně tak jako Ukrajina, že jo, potlačovala tu etnickou menšinu Rusů, kort třeba na tom východě. Takže to je dlouhotrvající prostě problém mezi etnicitou Ukrajinců a Rusů. Jo, stejně tak, jako to byl problém v bývalý Jugoslávii. Jo, ten prostě spor není ze dne na den, jakože se někdo rozhodne a najednou prostě jo, se valí tanky někam. Jo, to prostě je dlouhodobý problém, který se neřešil. Jo, nebo řešil se špatně, minimálně.
Jo, proto to dopadlo tak, jak to dopadlo a dnes furt jakoby čekáme, kdy už jako přijde ten konec, ale vidíme, že prostě nikdo si úplně ten konec nepřeje a může se stát z tohohle prostě dlouholetá v podstatě jakoby tradice nějaký války mezi Ukrajinou a Ruskem, což je velký problém pro nás, pro všechny a pro svět. Mm-hmm. Je to přesně tak, jak říkáš. Já jenom tady se opět, nebo taklec. Mě jenom těší, že v podstatě další hoax a další dezinformace a další ruská propaganda v podstatě se stala realitou, a to díky vyjádření generálního tajemníka NATO Jense Stoltenberga. Jo, takže já teda si nedělám iluze, ale takovej eurohujer z České republiky, volič generála Pavla a Fialy, tak tento samozřejmě bude popírat i nadále, to je jasný, protože to jsou lidi žijící dogmatem, nikoliv realitou. Ale pro nás, pro ostatní, tak vidíme, že v podstatě to, o čem se tady nesmí mluvit, co je tady pomalu trestné, tak nakonec řekne do éteru novinářům nejvýznamnějších mainstreamových zpravodajských agentur sám teda Stoltenberg. No, takže to je... No, asi, když to slyší od nějakých filozofkách autority, tak je to pro ně jako fakt. Jo? I když my samozřejmě jsme zvyklí, že ty hoaxy a ty fake news a podobné věci, tak mají epičí život prostě. Jo? Ano, tak jak vylezou jako informace v uvozovkách podle mass médií nepodložená, tak prostě zemře a stane se faktem. Ano, ano. A když už jsme u těch faktů, já jsem viděl nějaký zajímavý pořad, kde v podstatě říkali, jak nějaký e-maily ovlivňujou chudáky důchodce a kde si co si. A v podstatě jejich jediný argument byl, že se nejedná úplně jako o desinformaci nebo o fake, ale že by tam měl být nějaký fakt, nebo nějaký zdroj, nebo něco, jo, takovýhle jakoby blábol, jo, a mě by teda zajímalo, když už teda jsme u toho, tak jak teda Fiala a jeho vláda teda pomáhala lidem překonat energetickou krizi, jo, já chci taky nějaký fakt, taky nějaký zdroj, jo, jak pomáhá lidem Fialovo vláda, jo, může mi někdo říct nějaký fakt. Možná, že ti na to odpoví teďkon náš volající, protože máme prvního volajícího. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Zdravíme vás, Tomáši, dobrý večer. Já zareaguju na to, jak jste říkali o těch důchodcích. Tak to je takový jakoby žargon, bych řekl, lidovej, že to je obtížný hmyz a že se musí nechat vyhubit. Jo. To je jako... Každopádně, jak jste říkali ohledně toho daně z nemovitostí, tak já jsem se koukal na státní rozpočet. Je pravda, že to nejde celá částka do státního rozpočtu. Nebo vlastně nejde vůbec do státního rozpočtu, ale je to daň. A tam je v tom státě a to, ten ministerstvo financí to dává jako do HDP. Takže když to vezmu, tak to výběr je 10, průběžně se to zvyšuje až na 11 miliard. Ale co to je vlastně z toho výběru, když jich je 1800 miliard až 2000 miliard HDP, takže to by se muselo, aby to něco znamenalo, jako v tom výběru, tak když se to zvedne jednou, tak to bude 22 třeba miliard. Ale v tom rozpočtu, když si z toho chce Stanjura něco uzmout, tak to nebude nic, tak když se plivne tamhle, takže aby to mělo do moře, to by muselo, aby to mělo nějaký význam, tak podle mě by to muselo být 10x, aby to bylo 100 miliard. Pak už by se to, no jo, ale to by bylo, jak říkal pán, z místo 5 000 za rok, 50 000 za rok. Takže, jo, jako je obyčejná nemovitost, taková větší nemovitost, tak průměrná, tak těch 5 000 by se dalo říct, že se platí, ta daň z nemovitosti, tak by muselo být 50. Když by to byla ještě větší nějaká nemovitost, tak
pak by to mělo trošičku jiný grády to platit měsíčně místo, já jim řeknu, 500, platit 5000 měsíčně, si myslím, že pro důchodce už to bude velká darda. Já vám, Tomáši, já vám k tomu něco řeknu, jestli máte chvilku, jo? Jo, jo. Protože to do toho docela krásně zapadá. V tom článku, který já jsem měl, týkající se vlastně těch ekonomických restrikcí vůči občanům, tak stála věta nebo odstavec, který hovořil i o tom, že by mohla přijít na řeč i nucená hypotéka. To znamená, že majitelé nemovitostí tak by v podstatě tu daň z těch nemovitostí dostali nařízenou formou nucené hypotéky. A že by mohlo, a bylo by to v rámci v podstatě toho, co už Němci, protože to se týkalo Německa, hlavně zažili v 50. letech, kdy oni měli, tuším, zdaněný veškerý ty nemovitosti a veškerý tenhle ten majetek drahej, to znamená i zlato a i peníze, prostě úspory, všechno, jo, tak, že to spláceli nějakých, já nevím, 30 let nebo jak dlouho. A já se obávám, že oni se vydají tímhle s tím směrem, protože oni ty peníze nepotřebují mít hned v ruce. Oni budou přece kalkulovat s těma penězma, který oni si dopředu propočítají. Takže mě to dává i logiku. A já se obávám, že něco takového, jako ty nucené hypotéky, tady prostě jednou přijde. Tak možná, co si o tom vymyslíte? No já teda, kdyby to byla nucená hypotéka, tak důchodci ji nezaplatí. To si myslím, že asi ne. Ale myslím si, jako o té nucené hypotéce by to mělo smysl. A to si myslím, že jako ani mě to ve snu nenapadlo. Teďkom naopak, aby snížili schodek státního rozpočtu, tak dají neočekávaně vysokou daň z něčeho, z nějakého majetku. Ano. A řeknou, teď vy si na to můžete půjčit a vy nám to a můžete průběžně splátit, pak by teda mohla být ta hypotéka, ale nebylo by to opakovaně, když to tahle ta daň z nemovitosti je každý rok. To vlastně, jo, tam by nemělo smysl si vzít hypotéku, když za další rok to mám další hypotéku. Tam jediný smysl to má, nejsem teda sice ekonom, ale možná, že by to mohlo jakože snížit cenu nemovitostí, že vlastně ty lidi by vlastně najednou to neměli na tu daň z těch nemovitostí, takže by to lidi začali prodávat, kdo by měl třeba dvě více nemovitostí, protože Piráti už se proslechlo, že vlastně, že by to teda neplatili všichni, ale kdo by měl třeba plácu třeba 10 bytů, jo, že prostě si to koupil, nebo 5 bytů, že to ještě není jako na kolik bytů, že to není určený, ale že by to bylo takhle, jako kdo má více majetku, že by jakoby zaplatil neplatil z části nic a z té vyšší části, z toho nadměrného, že by platil daň. Takže to bych jako potom chápal, že by byla tato nějaká jakoby hypotéka, že když by to bylo neočekávaný, jo, že prostě jednou potřebujeme vlastně dát na zbraně teďkom tenhle, takže chceme zalátat, tak prostě dáme nějakou takovou. Ano. Já jsem ještě, jak jste říkali, jak jsou lidi spořiví. Já teda jsem vyrůstal na vesnici nebo na takový menší městečku a to je dědictví, jak jste říkali, toho komunismu, ale myslím si, že taky hodně ještě těch 400 let nadvládí Němců nebo Germánů, že furt to v nás je, že prostě jsme jakoby druhá třída ty šlechty. Nebo, jo, že šlechta je nad náma a že my se musíme sklonit, můžeme se jakoby někdy zvednout a jako myslím si, že ty vlastenci, co zakládali Českou republiku, nebo ne Českou republiku, ale Československo se asi musí v robě obracet, to, co my teďkom děláme. No to tady. Rozhodně. Jak my se skláníme úplně až, ne úplně pod tu laťku, ale my se skláníme úplně až, že to ani snad by tyhle ty lidi nedokázali. Ano, my se podhrabáváme. Přesně. Ano, ano.
A pak ještě jste říkali o těch autech, to jsem taky slyšel, takovou zajímavou teorii, a tam, jak jste říkali, že vlastně odepíšou ty malý a střední auta, tak to jsem slyšel takový názor, že vlastně velký auta budou moc být, nebo ty kamiony, budou moc být na jako alternativní jakoby pohon, nebo ne alternativní, ale s tou nulovou uhlíkovou stopou. Na ty ekologický jako, paliva. Na ekologický paliva. Ano. A právě, že by se to projevilo v ceně toho auta. Jo, protože když máte auto za 2 miliony, tak když vám tam narvou nějak, aby to mělo spaliny za plácu třeba 100 tisíc, to je opatření, aby to ty spaliny mělo, zvedne vám to spotřebu z 10 litrů na 12 litrů, tak ten člověk to ne, jako jemu je to úplně putná, jestli to koupí za 2 miliony 300 tisíc nebo za 2,5 milionu. Jasně. A jestli mu to žere 10 litrů, anebo jestli mu to žere 12 litrů, je mu to úplně jako putná. Ale tohle aplikovat v autech za 200, 300 tisíc, kde tam nandat zařízení, který by ty emise udělalo za nějaký 200, nebo třeba od 50 do 100 tisíc, do 200 tisíc, ty opatření by byly dražší jak to auto. To by prostě nešlo prodat. Tak oni ty automobilky vlastně tímhletím Green Dealem, nebo prostě tímhle opatřením od roku 2035, že se ty spalovací motory nebudou smět prodávat, pokud nesplnějí Euro 7, tak vlastně s tím odepíšou tyhle ty malinký autička. Ano. Protože ty velký to splní. Ty limity to splní, protože, jak jsem říkal, tam se nandají tyhle technologie, které by to jakoby dokázali. Ne jako, ale by to dokáží. No. A ještě, co jsem se dozvěděl včera, nevím, kdy to přesně, včera nebo předevčírem, na kafe z Belly, říkal to pan Koller, že mu to přišlo SMS-kou. Nevím teda, jestli v Německu to něco na tom bylo, nebo nebylo. Nějaké ty zprávy, že se objevila zpráva, že Švédové myslím, že s Američanama vyhodili ten Nord Stream 2 s tím, že tam Švédové zjišťovali, kde je to nejméně hluboko uložený potrubí, že si na to dokonce objednávali nějaký speciální si batisklav nebo přetlakovou komoru pro potápěče, přetlakovku, že to je v 80 metrech a že to už je takový dost, 80 metrů, a že to udělali při nějakým cvičení. Při cvičení na to. A že tam nainstalovali v nálože a že pak snad, že to vyhodili nějakou bojí. Ano. Pak čekali. A že se jim to nepodařilo vyhodit celý, teda, že jim dělal velký problém, dělal to, že na tom byly betonové panely. Ano. Jo, že to bylo přikrytý, nejenom teda jenom položený na dně nebo zasypaný, ale že to dokonce bylo v takhle mělký hloubce zakrytý panelama. Takže to fakticky musel být sofistikovaný, teda, nebo moderně provedený útok, ne žádný jako žabas, jako třeba, jak říkali, v těch Vrběticích, jo, ten, že to tam není oplocený a že tam mohli chodit prostě jako do supermarketu a tak v těch Vrběticích, jo, jako u nás. Takže tady opravdu to bylo údajně, teda co pan Kole říkal, že z té zprávy, že to bylo opravdu dobře opatřený proti těm přírodním vlivům, takže jako tam dát nějakou výbušninu, jenom tak halabala to tam položit a trajda pryč, to asi nešlo. Ne. Což mě teda celkem přesvědčilo. V těch médiích se objevilo, je to pravda, v těch médiích se objevilo, že v podstatě tahleta akce byla připravována velmi dlouho dopředu a že ty výbušniny tam ležely dost dlouho. Jo? Takže a ještě tam byla zmiňovaná jedna věc, že byly v podstatě plánovaný dva scénáře, buď to tedy těma potápěčema, a pokud by to nebylo proveditelný, tak útok vlastně letadly. Jo? A ten první scénář jim vyšel, alespoň podle tedy médií, která o tom psala. A tohleto je i právě důvod, proč
je na to vyšetřování daný embargo, protože v tom mají prsty Němci a Švédové, ale samozřejmě i, co jsem četl, tak Norové, snad i Finové. Ona to nebyla akce, která byla, jak to teď vypadá, tak to nebyla akce, která byla dělaná jenom jednou nebo dvěma zeměmi. Jo? To v tom bylo zainteresovaných víc zemí. A čekali jenom na vhodnou chvíli. No a ta příležitost, ta se jim naskytla právě, jak jste říkal, když bylo to cvičení NATO právě v tom regionu. Takže... A ještě, že to by měli to snad to Rusové, že to měli nějak dobře, hodně zajištěný. Mm-hmm. Takže údajně, že to bylo nějak, jestli jsem se nepřesochl, na 8 místech a že jim to vybuchlo na 6, že částečně nějaká část toho plynovodu funguje, že ta není vyhozená. Že ta by snad část toho plynovodu mohla fungovat. Mm-hmm. Což média mi neříkají. Že ne. Jestli to teda pravda je, že by částečně mohlo být obnovený, říkají, že ne. Že vůbec není jako možnost to vůbec z Ruska. Jo? A naopak dneska jsem poslouchal pana premiéra ohledně i těch důchodů a toho, jak vplyval ještě, na důchod. Ještě promiňte, než přeskočíte k jinému tématu, ještě jednu drobnost k tomu. Rusko požádalo nějak o pomoc při tom vyšetřování, nebo ne pomoc, ale podporu přímo v OSN, tuším na Radě bezpečnosti. Takže samozřejmě tohle ten... Tato celá akce týkající se Nord Streamu a těch výbuchů, tak ta bude taky nadále eskalovat, protože Rusové to nenechají jen tak. To jsou prostě to jsou neuvěřitelné ztráty finanční, o které přišli, a budou to požadovat po někom taky zpátky. Takže tady budeme ještě vlastně do budoucna svědky dalších a dalších odhalení, co se vlastně s tím Nord Streamem stalo. No já si teda nevím, jestli Rusové vůbec budou jako chtít do Evropy, to jsem slyšel další, jakoby na to, ne jakoby, ale slyšel jsem další zprávu, že jestli vůbec jako Rusové budou ochotní v budoucnu dodávat do Evropy plyn, jestli oni ho vůbec, jestli ho nebudou chtít rafinovat na něco jiného a dávat semka produkty z toho plynu. A naopak, jestli oni nebudou chtít říct, když to teda nechcete vy, tak to chce Čína. No jasně, tak to už říkají dávno, že jo. Takže vlastně my jsme si vlastně udělali to, že budeme kupovat, skupovávat budeme schánět po celém světě plyn, drahý plyn, budeme ho nějakým způsobem skapalňovat, pak ho splyňovávat, což si myslím, že je úplně proti ekologii, protože už samotná těžba toho břidličního plynu je neekologická. To nevím, co jako ty ekologové dělají, že prostě jim vadí naše atomové elektrárny, ale tenhle ten břidličný plyn jim nevadí. Mm-hmm. A my vlastně tím Nord Streamem jsme, jako, nebo my ne, ale nám, tak ne, jako České republice, nejenom České republice, celé Evropě, vlastně se mohla Amerika prostě, nebo nevím kdo přesně, jakoby zamezit, mít tady levný ruský plyn. Snad jedině, že teda to půjde přes ty plynovody, přes Ukrajinu, no ale to se můžeme dočkat toho, že opravdu Rusové budou chtít ovládnout celou Ukrajinu, aby se nestalo to, co se jim stalo, ale teď v kolikátém roce 2007 nebo tak nějak, že jim tam Ukrajinci to kradli. Ano. To byla to sice ropa, ale kradli jim to. No tak jako pak teda se stavil kvůli tomu, že tam dělá nějaký problémy Ukrajinci, tak kvůli tomu se stavil ten Nord Stream. Ano. Jako jinak by Rusové to, proč by to dělali mořem, když po souši to jde jednodušeji, že jo? Tak hlavní motiv těch Rusů pro to, aby tohle bylo vyšetřený a byl jednoznačně vlastně označen a odhalen viník, tak je, že oni chtějí nahradit ty ztráty, které jim díky tomu vznikly. A to jsou biliony.
to jsou nepředstavitelné peníze. Jo, takže to je ten hlavní, aspoň podle tedy vyjádření z německých médií, to je ten hlavní motiv, proč oni potom tak jdou. To, jestli budou potom někdy do budoucna dodávat nebo nedodávat, to je samozřejmě otázka do budoucna. To jsem vůbec ale neslyšel, že by jako chtěli tyhle reparace nebo náhradu jako za ten teroristický útok, protože už teď už to teda se říká, že to je teroristický útok. Tak mě by zajímalo, jako, když to dostanou, teď si vemte, že oni, kdyby se to teda objasnilo, že to teda někdo spáchal, dejme tomu tady jakoby ze západu, tak jako Rusové by semka nedodávali nic, plyn, protože jsme si to odbouchli, a teď dávali by jsme, byly by nějaké sankce, a ještě by nám dodávali z toho plynu, který nám semka mohl plynout, téci, tak ještě by semka mohli dodávat nějak z toho zrafinovaný jakoby věci, jo, nějaké třeba ledek a takový, jo, myslím, že to se dělá z plynu nebo z hnojiva, že se dělají pomocí zemního plynu, ano, ano. Takže jako takže potom bychom vlastně pro naši zemědělství, nebo teda jestli nebudeme jíst teda ty brouky, no, možná, že už je taky budeme jíst, no, ale vypadá to tak. Dobrý, Tomáši, díky moc. Děkuji moc a taky naschánu. Mějte se hezky, díky za zavolání a naslyšenou. Naschánu. Tak, to byl náš posluchač Tomáš z Vysočiny. Dlouho nám nevolal, tak jsem ho dneska nechal trošku díl mluvit. Já myslím, že to bylo velice zajímavé. Jirko, k tomu Nord Streamu, tak klidně to okomentuj, protože to je opravdu průšvih. K tomu Nord Streamu, no, tak podle vyjádření médií, že jo, tak by člověk nabyl dojmu, že to prostě odpálil nějaký Čuka Gek, anebo po případě Pata Máte, jo, no prostě, že to šli opravovat a nějakým to řachlo. Samozřejmě, že to jsou všechno takové hypotézy na hliněných nohách, jo, a já si myslím, že teprve jakoby uvidíme časem, až všechno vypluje na povrch, včetně toho teda Nord Streamu, až teda vypluje, tak teprve se budeme divit. Jináč pan Tomáš řekl jeden jakoby důležitý postřeh, který já jsem neřekl, to je pravda. Co se týká těch zdanění nemovitostí, tak samozřejmě tohle není příjem jako do státní pokladny jako takový, ale tvoří to příjem měst. Jo, ale nic to nemění na tom, z toho důvodu, že stát prostě řekne, že jsou nějaký výpadky v platbách jako pro města a řekne, tak milá města, my vám teď stejně jako důchodcům nedáme to, co jsme vám slíbili, ale tady máte nový nástroj, říkáme tomu daň z nemovitosti a vy si ji zavedete sami. Jo, takže veškerý tyhle ty výpadky z příjmu jako z rozpočtu, tak pak města budou honit právě na těch různých poplatkách a daních, jo, takže městům prostě se platí řada, že jo, daní a poplatků a tyhle ty prostě oni budou modifikovat tak, aby ty výpadky a ty dopady vlastně ekonomický na ty města byly co nejmenší, jo, takže to bych jenom ještě takhle doplnil. Jirko, co říkáš ještě, my jsme totiž spolu o tom nemluvili, teďkom byl Zelenský v Europarlamentu a předsedkyně Evropského parlamentu hned na začátku té tiskové konference prohlásila, že musíme Zelenského uctívat a že Evropská unie udělá všechno pro nejrychlejší vstup Ukrajiny do Evropské unie a udělá všechno proto, aby Ukrajina co nejrychleji dostala ty bojové letadla. No, tak to je jasný. Zase další hoax se mění v realitu. Jo, tady oni říkali, že vlastně Ukrajinu nechtějí přijmout do NATO ani do Evropské unie a najednou zase se situace jako celkem změnila. Jo? Že prostě opravdu tady ta ambice je, jo, aby Ukrajina vstoupila do Evropské unie, no logicky, protože tady jsou prostě miliony Ukrajinců po Evropě, to je jedno kde, jestli v Polsku, v Čechách, ve Španělsku, ve Francii, to je prostě jedno, jsou po celé Evropě. A tohleto by v podstatě jakoby odstranilo ten problém pak s tím, až ta válka skončí, co s nima? Jo, to je jakoby otázka,
podstatě na vládu, jo, jak budou reagovat potom, až ta válka skončí a začnou zase platit víza. Takže oni to udělají tak, že prostě Ukrajinu přijmou rovnou do Evropské unie, Schengenu a tak dále, tak aby tenhle ten problém pak nemuseli řešit, protože oni vytáhnou kartu toho, no ale ten uprchlík tady je už rok, už má tady rodinu, má tady majetek, má tady práci, má tady zázemí, my ho nemůžeme vyhostit nebo chtít po něm víza. Jo, je to prostě jakoby cesta v podstatě jakoby legalizace té migrace, jo, která dneska samozřejmě je otevřená, jo, pro ty uprchlíky nikdo jim nebrání vstupu, jo, ale pakliže ten konflikt skončí, tak co s nimi? Jo, a to si myslím, že bude jakoby otázka klíčová pro to, proč oni jako podporují ten vstup do Evropské unie Ukrajiny. Já jsem tuhle narazil na takovej zajímavý článek, tuším na IDESu nebo na nějakém takovým šíleným mainstreamu. Tam byly čísla a pokud se nemýlim, tak tam bylo zmiňováno něco přes 700 tisíc udělených víz a něco kolem, něco přes 300 tisíc jako přijmutých uprchlíků snad. Plus další, já si to přesně nepamatuju. Vím jenom, že když se to všecko sečetlo, tak podle toho by v České republice mělo být přes 1 000 000 Ukrajinců. Jenom pro srovnání, když byla válka v Jugoslávii, tak co si matně vybavuju, tak jak Srbů, tak kosovských Albánců, my jsme přijali dohromady něco kolem, něco mezi 35 a 38 tisíci, jo? A teď tady máme milion lidí, to je desetina počtu obyvatel České republiky. To je něco neuvěřitelného, my jsme předehnali Němce. Takže tohle to vidím jako obrovský problém do budoucna, samozřejmě. Tak a máme tady další hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Haló, dobrý večer, my vás slyšíme. Dobrý večer, tady je Štefan Hurikán, můžu s vámi mluvit? Můžete, ale jste ve vysílání přímo, ano? Teď už přímo ve vysílání? Ano. Tak zaprvé dobrý večer. Dobrý večer. Už vás hrozně moc dlouho poslouchám. Jinak mám hrozně složitou historii. Jsem inženýr geolog, Vysoká škola Báňská, 7 metrů na Nových Dolech, bývalý moderátor v rádiu, tlumočník pro bývalý management Černomyrské elektrárny. Já jsem v 90. jezdil celou Ukrajinu. Mm-hmm. Takže můžu hodně věcem říct, jako hodně zajímavých věcí. Já jsem kdysi kámošel s panem Zacharovem, to byl bývalý ředitel Bělohradské elektrárny, který ho po katastrofě Černobylu ustanovili jako šéfem likvidace. A já jsem pro ně dělal vlastně všechno, co oni potřebovali. Prostě jsem na půl Rus, jo. Táta byl Slovák, první uran v Jáchymově nositel řádu práce, přítel Fidel Castra a moje máma Moskvanka, dcera, dědečka Ivana Solevova, který osvobozoval s Lutíkem Svobodou tuhle naši zem. Takže já jsem vlastně projel celou tu Ukrajinu. Já opravdu dneska někdy hrozně i brečím i za ty Ukrajince, nejenom za ty Rusy, ale i za ty Ukrajince. Protože já jsem teď už v těch 90. jezdil tu Ukrajinu, celou Ukrajinu, vedl jsem výstavu Oděsa, Kyjev, tohle to všechno. Musím říct, že tam ještě tenkrát mezi sebou měli dobrý vztahy. Ale už tenkrát bylo to, co řekl pan Zacharov, ukrajinizace. Mafie rozhoduje o poslancích, mafie rozhoduje o všem, kde jsou peníze. Ale ještě tenkrát se mezi sebou ty Rusové a Ukrajinci měli rádi možná víc než my, Češi a Slováci mezi sebou. Jo, takže asi takhle. Jinak vaše témata já prostě zbožňuju. Já to fakt jako žeru. Samozřejmě teď jsem zase zablokovaný na Facebooku, protože já někdy parodizuju, ironizuju sarkazmus. Ano. Takže určitě jako vidím jakoby taky do budoucnosti. Jasný, že věřím Putinovi, je to jasný. Já jsem napůl Moskván, že já jsem můj bratranec Dima Grigoriev z Moskvy, my jsme spolu vyrůstali v Moskvě, my jsme chodili k Lomonosovce trhat jablka, vykrádat vagóny, no vykrádat, jako děti jsme lezli na vagóny na dlužníkama, tam je Moskva sortěrovočné stanice. No a on vyrostl a stal se důstojníkem KGB.
No a já jsem 97. potom už, jako, protože já jsem zavedl hodně komodit České republiky, jako sám jezdil Rusko, Ukrajina, Bělorusko, zaváděl tam dobrý kšefty pro naše firmy, protože tenkrát si nás ještě vážili. Hmm. My jsme nevěděli, že Němci byli ještě ti falešní, kteří vlastně podplatili různý svoje zástupce a postupně vlastně nám ukradli naše komodity s tím, že i někdy prodávali naše komodity. Já jsem dělal i pro Kaliningradskou oblast. Ale vrátím se k té Moskvě. No a tenkrát 90. se mi říkal Díma, víš, ono vlastně, co je nejhorší na tom, že když se rozpadalo naše KGB, on sám dělal důstojníka KGB v NDR, uh-huh. jako ochranu diplomatu. A on říká, první třetina těch KGBáků, no ty odešli samozřejmě k policii, jako já. Ta druhá třetina odešla k mafii, takže když v Moskvě byl nějaký problém, tak šéf mafie si volal se šéfem policie. Jo, jo. A teď přichází totální gro. A absolutně největší manást pro rozpad SSSR, Sovětský sejus, dělali vlastně ti, kteří se nechali podplatit CIA. Ta třetina těch KGBáků vlastně buď byli spící jako agenti, anebo odjeli do zahraničí a předávali informace, anebo aktivně pracovali pro to, aby byl rozpad. Já jsem sám Vysoká škola Báňská Ostrava geologie, takže vím, že obohacený urán z bývalého SSSR, na který se vydali velký prachy, tak ten se koupil za 0,5% pro Spojené státy. Tak to zařídili tenkrát ti agenti jako ve spolupráci s těmi různými machry, kteří chtěli se stát oligarchy. Hmm. No, takže vlastně půlka amerických jaderných elektrárny měla vlastně na hrozně moc levný uran z Ruska nebo z SSSR. Teď si vemte, že vlastně Rusové se jednou rozhodnou, že vlastně úplně zastaví dodávky všech důležitých komodit. Navíc jsou spojeni s Číňanama. A dokonce 500 000 Číňanů je na Sibiři. Víte vůbec někdo u nás? Teď vlastně Sibiř se stává vlastně na půl Čínou, jo? Mm-hmm. No, a tohle to jsou věci, které se u nás nepíšou. Mm. Takže vlastně tím, že se Putin rozhodl odvrátit se od Evropy, tak naše Evropa definitivně zahyne. To, že jestli bude chalifát ve Francii nebo islámský stát v Německu, to už je úplně každému jedno. Ty hranice se znova vlastně podle mě otevřou mezi západem a východem. Já se omlouvám, že tak nějak jako... Ne, ale jsem... naopak, mě to vaše povídání hrozně zaujalo, ale my teď už budeme pomalu mít konec pořadu, ale mě zaujalo to vaše povídání natolik, že se vás rovnou do vysílání zeptám, jestli byste nechtěl někdy o tom popovídat jako víc, třeba, že bychom si udělali spolu pořád na hodinovej, protože já si myslím, že vy jako takový vzpomínkový, rozumíte, protože vy k tomu máte určitě hodně co říct, no? Myslím, že jo, protože já vím dokonce i, který ukrajinský mafie jsou v naší zemi. Já jsem ještě dělal navíc jediného důstojníka pasovky na Rozhorově, když jsem vypsal seznam těch největších komunistických hajzlů, kdy jsem byl by potenciální náčelník a raději jsem odešel dělat do Německa. Jinak samozřejmě jsem prošel 96. celý Černobyl, mám i video. Aha. No, ale to, takže jako já jsem, jakoby, já jsem, musím já trošku, jako nechci, prostě nemám chuť se zviditelněvat. Každopádně radši Štefan Hurikán, tak si mě na kontaktu najdete, promluvíme, něco myslíme a já řeknu hodně věcí. Tak já mám navíc hodně jazyků, takže ještě navíc samozřejmě sbírám informace i jako celý světa. Já se s váma teda určitě rád domluvím. Tak jste moc hodný a děkuju, že jste nám zavolal. Jo, mně se prostě líbíte, jak mluvíte. Mě úplně jako naplňujete, já nemůžu. Já jsem jinak public enemy, já jsem vyzval zkorumpovaného soudce na duel jako Puškin, takže jsem byl ve vězení a s cigánama jsem udělal kapelu a mě levák a učili cigáni na pravou rukou kytaru, takže si dneska zahraju na kytaru, co potřebuju. No tak vidíte. A kdo se tímhle může pochlubit, no? Dobrý. No, to je znovuzecnost, jo. Já jsem vlastně mix, protože táta Slovák, máma Ruska, dědeček Maďar a druhý Karelofin, takže jsem takový mix, jo. Takže jsem přežil hodně. No to je jedno, nechci už se moc to, jo. Tak, jo, děkuju. Dobrý, já vám taky děkuju a já vám během zítřka zavolám, protože vás dneska už nebudu v noci rušit a domluvíme se. Tak jo, mějte se hezky a děkujeme. Naslyšenou. Já taky děkuju. Naschledanou. Tak tohle byl velice zajímavý posluchač. Opravdu mě hrozně zaujal. Já mám rád lidi, kteří mají osobní zkušenosti, protože já jsem vlastně taky čerpal hlavně z osobních zkušeností.
A mě tohle to hrozně zajímá, hlavně vždycky to, co předcházelo událostem a tak dále. Jinak pro pana posluchače, já jsem byl v Černobylu v roce 2019 a to byl prostě celoživotní zážitek pro mě, jo. To se nedá popsat. A je mi líto taky, jak Ukrajinců, tak i těch Rusů, který prostě tam umírají, ta válka je něco hroznýho a já nechápu, jak to někdo může podporovat. Tady je prostě potřeba to co nejrychleji zastavit. Jo? To já jsem o tom absolutně přesvědčený. Tak, Jirko, my máme poslední dvě minuty do konce, takže já ti dám ještě poslední slovo. Určitě, mluvíš mi z duše, životní zkušenosti jsou v podstatě k nezaplacení. Mm-hmm. Jo, já třeba ty životní zkušenosti nemám. Jo, já jsem prostě nikdy nebyl na Ukrajině, nikdy jsem nebyl v Rusku, jo, znám maximálně něco z vyprávění, ale to, že řídí třeba Ukrajinu prostě skupina oligarchů, tak to není tajemství. O tom píšou normální masmédia, že jo, tamhle Kolomojský, jo, nejdřív jako největší kámoš, že jo, někdo, kdo vytáhl Zelenskýho, teď je to jakoby nepřítel státu, jo, a nahradí ho zase jiní. A ještě nesmíme zapomenout na kšefty Huntera Bidena, že? Ten s ním taky byl jedna ruka, ano. Jo, prostě těch jakoby informací nebo střípků je prostě spousta, jo, a ta mozaika je prostě obrovská, dá se složit prostě Sixtínská kaple, jo, z těchto různých střípků, který teda dneska jsou proruský a já nevím, fake newsový a Bůh ví jaký, jo, ale prostě já si myslím, že pán by byl určitě zajímavý zdroj, jako informací, ale i pro všechny posluchače, takže je super. Nicméně, nebudu zdržovat. Přeji všem teda krásný, hezký a klidný večer a hezký víkend a věřím, že se zase brzy uslyšíme. Mm-hmm. Vážení a milí posluchači, to je konec dnešního pořadu. Já se s vámi loučím. Děkuji vám za pozornost. Dneska to bylo opravdu velice zajímavé. No a budu se s vámi opět těšit ve středu při našem pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan, kde si řekneme zprávy z geopolitiky samozřejmě k aktuálnímu vývoji. No a jak jste slyšeli dnes ve vysílání, tak budu mít i zajímavého hosta jednoho z příštích vysílání, takže určitě se budeme všichni na vás těšit.